Good afternoon, and that's nice to see so many people here this afternoon. For those of you who weren't here last night, I just want to recap a little bit about what we talked about. Pro ty, kteří jste tady byli včera večer, budu navazovat. And I want to make sure that you understand that I do not come here this afternoon as an expert. Já bych vám ještě jednou řekl to, co jsem řekl včera. Já jsem dnes odpoledne nepřišel jako nějaký expert. I come here as someone like you who has a passion for how can we reach our cities. Já jsem přišel proto, aby vám dal nadšení, abychom se snažili zasáhnout města. But like you, I am wrestling with the question of Lord, what is your plan? A já také podobně jako vy zápasím s tím, jaké jsou naše plány. I cannot stand up here this afternoon and give you wonderful stories of how the church is growing in cities like Prague around the world. Já jsem nepřišel, aby vám dnes odpoledne vyprávěl nějaké nádherné příběhy, jak církev roste ve městech, jako je Praha. I can take you to cities like Mumbai in India. Já vás mohu vzít do měst, jako je Mumbai v Indii. I can take you to cities like Chennai. Nebo jako je město Chennai. In Chennai it's very exciting. Tam je to velmi vzrušující. They have put a plan together there which is to have a new church plant at every within walking distance of every metro station in that big city. Tak například v tom městě se snaží, aby ve vzdálenosti velmi malé v tom městě zakládali nové sbory. I mean, a great idea. People can get there easily. People can get there easily. A lidé, kterým to jde snadno. And so they've grown tremendously. They have now thousands of believers where a few years ago they had none. They have thousands of believers now where a few years ago they did not have. A mají tam řadu věřících na místech, kde předtím nebyli žádní věřící. But again, they are working with a very different population than you have in a city like Prague or Bratislava. Ale my se setkáváme s úplně jinými obyvateli a populací, jako jsou města Praha a Bratislava. And the methods that they are using there may not work here in Prague. A metody, které používají oni v těch městech, možná nebudou fungovat v Praze. So I'm coming here to share with you what I have learned and what I am learning. A já se s vámi chci sdílet o tom, co se učím, nebo co se budeme spolu učit. But I really want the opportunity this afternoon to have you tell me what some of the challenges you are facing and some of the things that you think might have potential. A možná, že budeme mít dnes odpoledne příležitost, a já bych si to přál, abychom si vyměňovali zkušenosti, jaké jsou vaše možnosti a potenciál. I'm just going to quickly do a very 5-minute brief summary of what we talked about last night for those who weren't here. A já bych chtěl udělat velmi stručně takový souhrn toho, co jsme si řekli včera večer. And those who were here can sleep for the next 5 minutes. A tak ti, kteří jste tady byli, můžete těch dalších 5 minut pospat. Or you can have a refresher course. A nebo můžete poslouchat. We talked about the fact that Jesus looks with compassion on the cities. My jsme si řekli, že Ježíš Kristus se dívá se soucitem na města. And it's just critical that we look at the way that we are looking at the crowds. How are we looking at them? Are we looking at them with judgment or are we looking at them with compassion? Je velmi klíčové na to, jak se díváme na lidi, na zástupy. Jestli se na ně díváme s odsudkem, anebo se na ně díváme se soucitem. And we talked about the story in Luke 15 of the father and the two sons. Já jsem včera večer vyprávěl příběh o otci, který měl 2 syny. And we often talk about the prodigal son. My častokrát hovoříme o marnotratném synovi. But this story is really about 2 sons. Ale ve skutečnosti ten příběh je o 2 synech. And each of those sons were far from the father. A oba ti synové se vzdálili, ztratili svému otci. The younger son was far from the father because he went to a far country. Ten mladší syn odešel do daleké země. But the older son was far from the father in his head. Ale ten starší syn se otci vzdálil ve své hlavě, ve své mysli. The far country was up here. Ta jeho cizí země byla uvnitř, v jeho mysli. And we talked about the difference between the younger brother and the older brother. A já jsem hovořil o rozdíle mezi tím starším a mladším bratrem. The younger brother is the rebel, the free spirit, the rule breaker. Ten mladší bratr je ten, který se toulá, který porušuje principy, pravidla. The older brother is the good brother who comes to church every Sabbath. He pleases his parents. A ten starší bratr je naopak bratr, který chodí do církve a snaží se dodržet pravidla svých rodičů. He sees things in black and white. On vnímá svět černobíle. He's more interested in safety than in adventure. On je spíš zaměřen na bezpečí než na nějaké dobrodružství. We have all met the younger brother. Všichni jsme se potkali nebo setkali jsme s tím mladším bratrem. And we've met the older brother. A všichni jsme také se setkali s tím starším bratrem. The older brother tends to get on much better in church. Ten starší bratr se lépe cítí v církvi. People pat the older brother on the back and because he's a good boy. My klepeme lidi po zádech, říkáme, vidím tě jako dobrého bratra. But the story tells us that the older brother was just as much a rebel as the younger brother. Ale ve skutečnosti ten příběh říká, že ten starší bratr je stejně vzpůrný a odešel jako ten mladší bratr. He followed the father because of what he could get. On následoval nebo držel se tatínka proto, co mohl od něj získat. Not because he loved the father. No, ne proto, že by ho miloval. And then I suggested that maybe we could look at this story in terms of the older brother being the church. A já v tom příběhu jsem vnímal, že ten starší bratr je církev. And the younger brother being the city. A že ten mladší bratr se podobá městům. And we talked a little bit about that the father looks with compassion on the city, he looks with compassion on the church. A my vnímáme otce jako toho, kdo se dívá se soucitem jak na tu církev, tak na ta města. In Luke 15 there are three stories. A máme tam ve skutečnosti tři příběhy. The story of the lost sheep. Máme tam příběh o ztracené ovci. And the shepherd goes to find the lost sheep. Kdy pastýř jde, aby našel ztracenou ovečku. Then the lost coin. Pak tam máme příběh o ztraceném penízi. And the woman goes to search for the lost coin. Ta žena také jde ven, aby našla ten ztracený peníz. But in the story of the two sons, nobody goes looking for the lost son. Ale ve skutečnosti v tom příběhu o ztracených synech nikdo nejde, aby našel toho ztraceného syna. And I asked, who should be the one to go looking for the lost brother? A já si dávám otázku, kdo měl jít, aby našel toho ztraceného mladšího bratra. It was the task of the older brother. To byl úkol toho staršího bratra. But the older brother was very self-righteous. Ale ten starší bratr byl velmi do sebe zahleděný. He just criticized his younger brother. On jenom kritizoval toho svého mladšího bratra. He did not look with compassion on him. On se na něj nedíval se soucitem. And so he did not perform the task that he should have. A tak neplnil ten úkol, který měl plnit. So how we as a church look on the city is very important. To znamená, že je velmi důležité, jak my jako církev se díváme na města. And we talked about how God asked the Israelites in exile in Babylon to pray for the city. My jsme si také řekli včera večer, že Pán Bůh vyzval Izraelce, kteří byli v zajetí, aby se modlili za město, ve kterém žili. He said to those exiles, don't go to Babylon and just think of it as a big, wicked, evil, bad city. On řekl Izraelcům, ne, že přijdete do Babylona a řeknete, to je strašně bezbožné město. I want you to go there and work for its welfare. Já jsem vás tam poslal proto, abyste zápasili o její dobro. Work for the city to make it prosper. Abyste přispěli k tomu, aby to město prosperovalo. I want to bless the city through you. A já chci požehnat tomu městu vaším prostřednictvím. And could he be saying today, I want to bless Praha, Bratislava and other cities through you, the church. A já bych chtěl vyzvat vás, bratři a sestry, aby města, jako je Praha, Bratislava a další, byla požehnána tím, že v ní žijete. The city should be a better place because we are here. To město je to nejlepší místo, kde můžeme být. We talked about the challenges of the city. People are busier, they're better educated. My jsme si také řekli, jaké jsou ve městech podmínky, že lidé jsou víc zaměstnaní a mají větší možnosti. More affluent. Jsou richer. Bohatší. It's expensive for the church to work in cities. Je dražší, aby církev žila a existovala ve městě. People are more postmodern. Lidé jsou víc postmoderní. It's difficult to even reach where people are. Je velmi obtížné lidi zasáhnout tam, kde jsou. There are far more distractions in the city. Lidé mají daleko více rozptýlení. If the church wants to get on the agenda, they need to join a very long list. Když se podíváme do agendy sboru, jeho výboru, tak vidíme velmi dlouhý seznam. And in the city people are hardened. A lidé ve městech jsou také víc jakoby zatvrzelí. Oni téměř o všem předem už slyšeli. Then we talked about the difference between today's culture. People are far more interested in creating themselves in a certain way rather than abiding by certain rules. My jsme si také řekli včera o tom, že lidé daleko více vytvářejí nebo snaží se sami sebe prosadit, jací jsou, než aby se řídili určitými pravidly. A my jsme si také poukázali na to, co je hlavním cílem církve. A možná, že kdybych se vás zeptal dnes na tuto otázku, co je smyslem církve, dostanu od vás 20 odpovědí. A určitě by to byly dobré odpovědi. But I like this suggestion from Ellen White where she says the purpose of the church is to enlarge God's kingdom. A také jsem včera poukázal na citát Ellen Whiteové, která říká, že cílem církve je rozšířit Boží království. So every activity that we are involved in should have the goal of building God's kingdom. Takže každá aktivita, do které se zapojujeme, by měla pomáhat rozšíření Božího království. We also talked about how the process of people becoming Christians has changed today. A my jsme si také poukázali na to, jak se během doby změnil ten proces, jak se lidé stávají křesťany. At least among postmodern people. Aspoň ti postmoderní lidé. And formerly the first thing was that you had a contact. Dříve formálně lidé nejdříve si vytvářeli kontakt. Then that person would study the Bible. Potom studovali Bibli. Then they would come to conviction. Pak docházeli k přesvědčení. They'd make a choice that they'd follow Jesus. Pak se rozhodli, že budou následovat Ježíše. Then they would start behaving more like a Christian should. A potom se snažili chovat stále více jako křesťané. Then they'd be baptized. Pak byli pokřtěni. And then they'd feel as if they belonged. A pak měli pocit, že do toho společenství patří. Today the process is very different. Ten dnešní proces se velmi odlišuje. There's some sort of contact. Samozřejmě lidé přijdou do kontaktu. But then they have to start feeling as if they belong before they can move any further. Ale potom, dříve než se pohnou dál, tak by měli mít pocit nebo přesvědčení, že tam patří. And this could be in a small group. Pak jsou zapadnou do malé skupiny, angažují se v sociální aktivitách a teprve potom mají pocit, že tam patří. A potom postupně začínají měnit svůj životní styl. Pak se rozhodují, jsou přesvědčeni, teprve potom studují a jsou pokřtěni. A postmodern process. Toto je spíš ten postmoderní proces. You know, Dr. Richard Rice from Loma Linda University tells a story. Dr. Richard Rice z Loma Linda University vyprávěl příběh. He was visiting with a rabbi from the Midwest of the United States. On navštěvoval a Jewish rabbi. Navštívil židovského rabína na středozápadě Ameriky. And this Jewish rabbi cared for a congregation of about I believe it was 1000 people. A on sloužil ve společenství asi 1000 lidí. And Dr. Rice and the rabbi started talking about the challenge they both faced of how do we keep our young people involved in our spiritual tradition. A oba se bavili o tématu, jakým způsobem by mohli v tom tradičním prostředí zaangažovat mladé lidi do aktivit církvy. And the rabbi said that in our congregation there are 3 very important things. A ten rabín říká, v našem společenství máme 3 velmi důležité věci. Number one, it's very important the way that we behave. Ta první je velmi důležitá, to je, jak my se chováme. Now this congregation was interesting because in their theology they were more liberal than Reformed Jews, but in practice they were more conservative than conservative Jews. Je to trochu paradoxní, protože podle svého učení oni byli trochu liberálnější, co se chování týče, ale podle praxe byli daleko tradičnější a konzervativnější. So he said behaving is very important. Takže to, jak se chováme, je velmi důležité. He said secondly, believing is important. A on říká to druhé, co je důležité, je věřit. We have certain doctrines that we teach our young people, and it's very important that they understand the biblical basis for it. My máme celou řadu našich doktrin, věrouky, a je třeba, nebo je důležité, jak ti mladí lidé jsou tomu vyučeni. Then he said the third thing that's important in our congregation is belonging. It's just so important that our young people feel as if they belong. A ta třetí věc, co je důležitá, říká, je, aby ti lidé měli pocit, že do toho společenství patří. And then he said something interesting. All three of these things are important to us. Je zajímavé, všechny ty tři věci, které zmínil, jsou důležité i pro nás. He said, but by far the most important is belonging. Ale to z těch tří, to nejdůležitější je pocit, že tam patříme. Because if they don't feel as if they belong, believing and behaving just don't follow. Protože když nemám pocit, že tam patřím, tak potom se podle toho ani nechovám a vlastně tomu ani nevěřím. And Dr. Rice said he started to think very carefully about the Adventist Church. A ten doktor Weiss říká, já jsem o tom přemýšlel, jak my to prožíváme v církvi adventistů. And he said he would have to admit that in the Adventist church probably number one would be believing. A on říká, my, když přemýšlíme o naší církvi, na první místo bychom asi dali to věřit. And very close to that would be behaving. A hned zatím by následovalo, jak se chováme. And maybe a distant third would come belonging. A potom by byla nějaká vzdálenost, prostor, a teprve pak by bylo to náležet. All three are important. Ale všechny tři jsou důležité. But if we keep putting belonging so far down on the list, ale pokud dáme to patřit někam na seznam až někam dolů, then not only are we going to lose our young people, potom budeme ztrácet mladé lidi, but we will never attract new believers. A nezakotvíme nově příchozí věřící. Okay, and that brings us to today. And the story is told of a little boy named Johnny. Jeden příběh vypráví o mladém chlapci Johnny. And he came home from Sabbath school one day and his mother asked him what he had learned. A když se vrátil ze sobotní školky, tak maminka se ho ptala, jak se tam měl. And he said, well, the teacher told us about a man named Moses. A on říká, no, ten učitel nebo učitelka nám vyprávěl o muži jménem Mojžíš. And God sent him behind enemy lines to rescue the Israelites from the Egyptians. A Pán Bůh ho přivedl na hranici Egypta, aby zachránil a vyvedl národ izraelský z otroctví. And they fled through the desert. A oni šli pouští. And they came to the Red Sea and they didn't know what to do. A pak přišli k Rudému moři a nevěděli, co mají dělat. They looked behind and they could see the Egyptian tanks were coming. A když přišli k tomu moři, tak za sebou se ohlédli a viděli tankovou armádu Egypťanů. So Moses quickly ordered his engineers to build a pontoon bridge across. A tak řekl svým inženýrům, aby udělali pontonový most přes to moře. And so they raced over the bridge to the other side. A tak oni se po tom mostě dostali na druhou stranu. And they looked back and they could see the Egyptian tanks almost to the bridge. A vypráví, když ti Egypťané přijeli s těmi svými tanky k tomu pontonovému mostu. So Moses pulled out his iPhone. Vzal svůj mobil. And he quickly sent a message through to headquarters to send a guided missile to blow up the bridge. A zavolal svému Pánu Bohu, aby poslal nějakou raketu, která zničí ten most. And Johnny's mother looked at him. A ta maminka se dívala na toho chlapce. And she said, Johnny, is that really what the teacher told you? A ptá se, prosím tě, Johnny, opravdu to říkal ten učitel tak? And Johnny looked down at the floor. A Johnny se dívá na podlahu. And he felt a little bit embarrassed. A trochu se styděl. And he said, well, not really, Mum, but if I told it the teacher's way, you would never believe it. Ale mami, on to tak neřekl, ale kdybych přesně věřil, nebo měl věřit tomu, co říkal ten učitel, tak bych tomu nikdy nevěřil. You know, I think, you know, Johnny got his theology wrong. Samozřejmě, teologie toho Johnnyho byla špatná. But his purpose was right. Ale ten cíl byl správný. He was trying to make the story meaningful and understandable and believable to his mother. On se snažil ten příběh upravit tak, aby byl srozumitelný a aby jeho maminka mohla věřit. And this is a major challenge facing the Christian church. A to je jedna z největších výzev, s kterou se křesťanská církev vlastně setkává. How do we make the Christian story that is so important to us? How do we make it meaningful, understandable, believable to the community around us? Jakým způsobem by doktriny, které jsou pro nás důležité, děláme smysluplné, srozumitelné a důvěryhodné lidem, kteří kolem nás žijí? It's interesting, if you have your Bibles with you, turn with me to Acts chapter 17. Pokud máte spolu Bible tady, tak si otevřeme Skutky 7. kapitolu. And in Acts chapter 17 we can see where Paul goes to the city of Athens in Greece. A tam čteme, jak apoštol Pavel 17. kapitola Skutků, a tam čteme, jak apoštol Pavel přichází do města Atény. And it's interesting what Paul says he does in verse 23. A ve verši 23. je zajímavé, co Pavel říká. I went through the city. Já jsem přišel do tohoto města. And I looked carefully. A prohlížel jsem si je. I went through the city and I looked carefully. Když jsem procházel vašimi posvátnými místy nebo městy a prohlížel si je, pečlivě prohlížel. Paul's goal in going to Athens was that he wanted to share the good news about Jesus Christ. Apoštol Pavel se snažil na tomto místě také zvěstovat poselství, sdílet poselství o Ježíši. But I find it fascinating that what he did first was he took time to walk through the city and look carefully. Ale co mě fascinuje, že on si vzal předtím čas, aby prošel toto místo a pečlivě se s ním seznámil. There are not too many examples in the Bible of people sightseeing, tourists. Dnes hovoříme o tom, že turisté prohlížejí pamětihodnosti. There is another passage where Jesus is in Jerusalem and it says that he walked around looking at the temple. A také my známe příběh o Ježíši, který přišel v Jeruzalémě, si prohlížel chrám. And one of his disciples said to him, "Look, Lord, look at this wonderful temple, look at the beautiful stones, isn't it wonderful?" A jeho učedníci mu říkají, podívej se na ten krásný chrám, podívej se na tu jeho mohutnost. But at that time Jesus wasn't very impressed. He wasn't very impressed with the temple. A Ježíš Kristus byl velmi ohromen tím chrámem. But here's Paul walking through the city and looking carefully. A apoštol Pavel prochází městem a dobře si ho prohlíží. And what I'd like to suggest this afternoon is that we need to do the same. A já bych vás dnes odpoledne chtěl vyzvat, abychom udělali, nebo že potřebujeme udělat totéž. Now, which reminds me that this evening at 7 o'clock there is a walk through the city of Prague for anybody who would like to have a professional guide show you around the city. 7 o'clock to 9 o'clock. A to mě připomíná, že dnes večer v 7 hodin po skončení programu budeme mít profesionálního průvodce, který nás provede Prahou. But this is so important because if, like Johnny, we want to communicate effectively, we need to understand the culture to which we are ministering. My podobně jako ten Johnny potřebujeme rozumět té kultuře, abychom srozumitelně předali poselství. You know, we as Adventists are very good at building up our own culture. My jako adventisté se snažíme nebo budujeme naši vlastní kulturu. We have our own literature. Máme naši literaturu. We have our own music. Máme vlastní hudbu. In some countries we have our own schools and we have our own, you know, our versions of everything. We have Adventist versions. My máme takové vlastní verze v mnoha školách, v mnoha zemí máme naše školy. And it's easy to get caught up in our own world. My jsme se ohradili jakousi zdí. But do we know what the people we meet in the street and at work and at school and in the cafes, what are they thinking about? What is important to them? Ale víme dobře, o čem lidé přemýšlejí a co prožívají ti lidé, s kterými se setkáváme v naší práci nebo někde na ulici, v kafeteriích. Do we take time to physically but also metaphorically walk through the culture and get to understand it? Děláme si dost času, abychom možná ne tolik fyzicky, ale spíš psychicky procházeli tou kulturou a přemýšleli, rozuměli lidem. I'm sure the apostle Paul was shocked by what he saw. Apoštol Pavel, když procházel tím městem, byl šokován tím, co viděl. He was a Jew of all Jews. On byl ten pravý Žid z Židů. And 3 of the 10 commandments that they based their life on were all about proper respect for God. A 3 přikázání z 10 vlastně hovoří o správné úctě vůči Pánu Bohu. No idols. No, absolutely no idols allowed. Žádné modly, absolutně žádné obrazy, modly si neměli dělat. In fact, even drawings or trying to make a likeness of God was prohibited. Dokonce byly zakázány kresby, které se pokoušely znázornit Pána Boha. So as Paul took his walk through the city looking, he would not have felt comfortable. To znamená, že apoštol Pavel, když procházel tím městem a díval se, tak rozhodně ho to nepotěšilo, spíš zraňovalo. I had a short walk through Prague on Friday afternoon for an hour or two. Já jsem v pátek večer si udělal takovou krátkou procházku Prahou. I saw plenty of idols. A já jsem viděl spoustu model. Did you know that there are lots of idols in Prague? Viděli jste ty modly v Praze? Paul saw lots of idols in Athens, but the idols that I saw were idols of money, idols of sexuality, idols of power. Možná nevidíme takové modly, jako apoštol Pavel v Aténách, ale můžeme vidět modlu peněz, modlu sexuality, modlu power, moci, zneužívání moci. Now, I am very conscious that I am an outsider as a guest here in your city. Já se velmi starám, jsem tady jako host v tom vašem městě. I shouldn't even dare to do this. I shouldn't even dare to do this. I shouldn't be so bold. Já nejsem tak odvážný. But I did my own walk through Prague by research before I came to this country. Ale než jsem přijel do této země, tak jsem si udělal takový výzkum. And you can take it for what it's worth. You can judge it for and see whether there's any value or not, but I'm going to share with you what I discovered through my walk through Prague. Ale dříve, než s vámi toto poselství sdílím, tak já jsem si udělal takový průzkum těch hodnot. Now I understand that there are representatives from other cities in this union, but you will understand that maybe some of this is applicable to where you come from too. They will understand that even though there are people here from other cities, this may apply for them as well, not just Prague. To znamená, že toto neplatí jenom pro lidi, obyvatele Prahy, ale může to platit také pro lidi z ostatních měst. Okay, there was something I wanted to say as well. The Athens was a home to the great philosophers. V té době tam byli velcí filozofové. When Paul stood up to speak to the people, he showed what he had learned about the culture. A když apoštol Pavel povstal, aby promluvil, on také ukázal vlastně, že tomu rozumí. He talked to them about the idols that he had seen. On hovořil o těch modlách, které uctívají. He showed that he was familiar with their literature. On také projevil znalost jejich literatury. He said, "In him we live and move and have our being," which was a direct quote from one of the pagan poets. A on také přímo citoval z těch pohanských básníků, když říká, že v něm se hýbeme, žijeme. And then when he said, "We are his offspring," it was a quote from Greek literature. A on také hovoří o tom, že jsme jeho jakási prvotina, to je také citace z té pohanské literatury. So this is what I've found from my walk through the Czech Republic. To je, o čem já hovořím, když jsem přišel do České republiky. First of all, I looked at the spirituality. Za prvé jsem se zabýval duchovností, spiritualitou. And I found an Austrian sociologist who said that in the Czech Republic atheism has become a kind of established faith. A jeden sociolog říká, že ateismus je vlastně v Česku jakási ustanovená víra, přesvědčení. We believe that there's not a God. Yeah. A theology professor here, who I won't even try to pronounce his name, he says that at the moment religion is taking a nap. Czech society still lives with the scars of its past, but it will wake up one day. Jeden teolog říká, v tomto okamžiku náboženství je having a sleep. Česká společnost stále žije těmi ranami minulosti, ale jednoho dne my ji probudíme. So religion is having a sleep. Takže náboženství tady dříme, spí. And I noticed here that when I looked through all of the countries of Eastern Europe. Já, když jsem se díval na graf dalších zemí střední Evropy, Slovakia weighs in at 19% of people saying religion is important in my life. Na Slovensku 19% lidí říká, že náboženství je důležité v jejich životě. In the Czech Republic 7 people out of 100 will say that. A v České republice to říká jenom 7 lidí ze 100. Less than 1 in 5 people say I believe in a God. Jenom 1 z 5 říká, já věřím v Boha. I looked at the Eurobarometer poll. It's a survey, a demographic study of Europe. Já jsem se díval na centrum nebo na výsledky zkoumání Centra pro výzkum v Evropě. And it says that there is a growth in belief in a spirit or in a life force. A on říká, že je or a life force, a spirit, just a force, a life force. Oni, že ti lidé věří v jakousi životní cílu. And so it says this is almost becoming a new religion. A to se stává novým náboženstvím. Don't believe in a personal God. Oni nevěří v osobního Boha. But there is some sort of force in the universe. Ale oni věří nějakou oživující sílu. And I was fascinated that 50% of people in the Czech Republic say that they believe in some sort of a spirit. Co je velmi zvláštní a fascinující, že plných 50% lidí v České republice věří tedy v tuto oživující sílu. Oni sice mají uzavřenou mysl vůči osobnímu Bohu, ale oni jsou stále otevřeni pro určitý druh duchovních záležitostí. G.K. Chesterton, a British writer from I guess almost a couple of hundred years ago. Britský spisovatel Chester. He said that when people stop believing in God, they do not stop believing. On řekl, že pokud lidé přestanou věřit v Boha, to neznamená, že by přestali věřit vůbec. Except now they will believe anything. Leda, že by nevěřili vůbec ničemu. And so we see the growth in things such as the occult. Takže tito lidé věří takovým věcem jako například okultismus. Astrology. Astrologie. Eastern beliefs. Východní náboženství. Because you cannot totally repress spiritual feelings. Takže ve skutečnosti není možné úplně potlačit nebo zrušit víru člověka v duchovní věci. The second thing in my walk through Prague, like Paul walked through Athens, I asked the question, what is important to Czech and Slovak people? Když jsem procházel Prahou, tak jsem si položil druhou otázku a ptal jsem se, co je důležité pro lidi žijící v České a Slovenské republice. I came across an article in an online magazine called ABC Prague. Já jsem četl článek z časopisu ABC Praha. And it said our church is a shopping mall. On říká, že naše církev je nákupní centrum. Our God is commercial success. A náš Bůh je komerční úspěch. Our prophet is Baťa. Náš profit je Baťa. Sorry. No, prorok, promiňte. Náš prorok je Baťa. Okay. And then I found this, the life aims of Czech people. What are your aims in life? Takže jaké jsou životní cíle lidí v České republice? Number one, find a partner for life. Za prvé je to najít si partnera pro život. Number two, have children. Za druhé je to mít děti. Number three, be successful at work. Za třetí je to mít úspěch v práci. Number four, get married. Za čtvrté vdát se, oženit se. Number five, have the highest education possible. Za páté je to získat co nejvyšší vzdělání. You know, as I'm looking down these things here, man, an Adventist could believe in all of these, couldn't he or she? Když se dívám na celý ten seznam, tak jsou to věci dobré, kterým bychom mohli věřit. I noticed that respect for the environment has become an increasingly important social value. A také s další sociální hodnotou je vzrůstající zájem o životní prostředí. There is a love of nature. Lidé milují přírodu. And I look at this and I thought, does the Seventh-day Adventist Church have anything to say about the environment? Myslíte si, že církev adventistů pečuje nebo stará se o péči o přírodu? Does our view of creation have anything to say to this subject? Měli bychom jako ti, kdo věříme ve stvoření, přispět tomuto tématu něčím? Does our view of the Sabbath have anything to say to this? Může to zachránit sobota? Love of nature, strong sense of civic duty. A také existuje silný smysl občanské povinnosti. 75% of all European citizens, not just Czech, people should be involved in politics and current affairs. 75% lidí žijících v Evropě, nevím jak v České republice, je zaangažováno do sociálních aktivit. 80% feel that they have too little influence on the government. 80% věří, že by nějakým způsobem měli ovlivňovat vládu. And so there is this within the as I take my walk through Czech society, I also see that there is a rebellion against anything that seems to be controlling. A také když jsem procházel, tak jsem si všiml, že v České republice je velmi silné cítění proti tomu, aby nás někdo ovládal. And as I look at your history, I see that you have a long history of rebelling against control. A tak jsem se díval na dlouhou historii právě tohoto boje s mocí, s ovládáním. It's part of the genetic makeup. Je to součást naší genetické výbavy. And I am fascinated that in downtown Prague you have a monument to Jan Hus, a religious reformer. Já jsem byl fascinován tím, že právě v centru Prahy máte památník Jana Husa, starého reformátora. You have a public holiday commemorating Jan Hus. Vy máte toto místo velmi veřejné. But he was religious. Je to náboženské. Why? Proč? Let's talk about that a little bit more after we have our break. My potom o tom budeme hovořit chvílku po přestávce. Okay. Děkuji.